Jdeme se podívat na to Novbyho, kdo z vás ví, co se stalo, tak ví, kdo z vás neví, tak vám to řeknu. Novby, streamer, IRL content dělá a chlapec se dostal do stádia, kdy byl extrémně opilý, což je normálně na jeho streamu, jelikož přesto láká diváky. Je to smutné, že jeho diváci, on začal pít, jeho diváky to začalo bavit a začali mu posílat prachy, ať pije ještě víc. No a on pil ještě víc. No a pak, když nepil, tak to diváky nebavilo, takže musel zase pít. Takže se stalo to, že jedno období, nevím jak to má teď, ale v období, kdy jsem ho sledoval, tak skoro každý den, nebo minimálně každý stream, musel pít, protože jinak to ty lidi nebavilo, protože nebyl ožralý a nedělal blbosti. Brikulosáky, že jo, venku. Protože dělá i role streamy zvenku. No a dostalo se to do toho stádia, že ten chlapec se opil neskutečně, sežral ten Surströmming, prostě ty úplně mega rybičky smradlavé, někde na hotelu, pokud se nepletu, v pokoji, tak měl položený telefon a takzvaně, vole, no, nevěděl, asi nevěděl, že streamuje, došel tam a měl pokálené záda od lopatek, normálně pokotníky po nohy, já to nechápu jak. Prostě mistr Nutella Man, nechápu, jak se to stalo, prosím tě. Já pochopím, že prostě si pokálíš nohy, to je gravitace, tak to funguje. Ale pokálet si záda, to je antigravitace, pozor, pozor, prosím tě, já si to nedokážu vysvětlit, jedině, že typek je taky ten dezinformátor, že nevěří na gravitaci, tak prostě on na to věřil, tak se to dostalo na nohy, ale pak přestal věřit, tak to šlo nahoru, nebo já nevím. A jako pokálet si záda, to je umění. Každopádně tady je vyjádření Novbyho a mě velmi zajímá, co k tomu řekne, protože je to umění prostě. Já vám řeknu úplně celou storku, já jsem teda jel do Hradce s Ondrou a s Míšou k ním, spal jsem u nich pár dní a já jsem se bál jako vycházet i ven, že, jakoby, aby mě lidi nepoznávali. No a já jsem si prostě koupil čepici, viď, aby mě prostě lidi nepoznávali. Proč, kámo? Když jsem se zakrýval prostě. Normálně, já bych, kámo, byt jím, tak to využiju tak, že prostě udělám merch, že Nutella. A já jsem jel pak do Olomouce, prostě do Hodonína, viď, přes Olomouc a prostě jsem se schovával na nádraží, víš, jsem tam šel do rohu, prostě jsem koukal takhle jako do zdi, víš, aby mě lidi prostě nepoznávali. Protože víš co chceš dělat v té situaci, ty vole? Jako, a víš, co je nejhorší? On nejenom, že se pokálel a bylo tam vidět, jak se všude pokálel, on byl do toho nahý, takže mu tam vyskočil Franta. Franta přišel na obhlídku, ty vole, brrr, čau, chápeš? A prostě přišli za mnou borci, čau nuteláku, prostě víš co, tak říká. Nási, čau nuteláku, no správně. Tam ty vole, tak je to fajzlu, vole. Takže prostě jako, abych řekl pravdu, tak se moc neschovám, jako před těma lidma, jako. Anička to dala a no jako, jednak se neschováš ty, no ale ten puch, co ti doprovází, no tak to určitě neschováš. Nebudu řešit soukromí na streamu, řekněme, že jsem... Kamo, ty jsi byl na streamu nahy a pokálený odzad pokotníky, ty už na streamu není soukromější věc, kterou bys mohl řešit. Byl tam tvůj Frantík a jakoby durch. Že jsem v Hodonině byl a za Aničkou jsem si promluvil. Jako samozřejmě se schovávám na veřejnosti, ale... Jako podělal jsem to, no, doslova. No sebe hlavně, že jo. Tam nejde o to, jestli si pokecal skrz alkohol, tam jde o to, že jsem dostal řekněme dva bany za měsíc a půl, nebo chceš dělat seba to mezi lidma, zároveň se schovávaš? Ne, já se neschovávám, ale prostě by to, prostě jsem nechtěl být na veřejnosti, viď? Ne, já se absolutně nedivím, kamo. Ale teď mi řekni, že nemá problém. Jako sorry, ale v moment, co on říká, že nemá problém s alkoholem. Já se omlouvám, ale nemusí mít problém s alkoholem, ale může mít problém z alkoholu, protože opravdu pije už hodně, nebo minimálně pil extrémně hodně, extrémně často. A když piješ takhle moc, jako dostaví se něco podle mě. Není to úplně nejzdravější varianta, že? No já nejsem hodení, já jsem dneska ve 4 hodiny jel z Hodonína vyjel a v 11 jsem byl tady. Jo, a samozřejmě velký vděk patří Skubimu, Ondrovi a Míše a Verče. Protože já jsem ty džíny, jak jsem vyhodil, tak já jsem samozřejmě neměl žádný náhradní, takže Skuby a Verča mi přivezli tepláky. Já nevím, jak se mi to povedlo. Já si myslím, že to bylo prostě, že to byl mix toho mixéru, toho surströmmingu a toho alkoholu prostě. A... No upřímně, já nevím, jak se ti povede, že to se musel pokálet po cestě, ne? Protože neříkej mi, že se pokálel, když už byl na tom hotelovém pokoji nebo někde na tom pokoji. Se nemůžeš pokálet na pokoji, snad to jak to nestihneš? Podle mě v žaludku to prostě udělalo taky výbuch. No, jakože je to tak, no. A nejhorší je, že já se tomu prostě tak připitomně nasměju, protože mi na Instagram chodily zprávy prostě jakože
jako pár zpráv se našlo, víc samozřejmě jako hroty, ale většinou si z toho lidi dělali srandu a samozřejmě jako já jsem takovej, já jsem byl vždycky takovej, že prostě když si někdo z ničeho dělá srandu, tak já jsem takový, že se taky to musím, no. Nevím, co bych tomu ještě řekl, no prostě mě to sere, viď? S prominutím a mrzí mě to a samozřejmě to je to na jednu stranu naše špatný je i dobrý, aspoň. Co je na, jo, víc lidí tě asi jakože teď vidělo. Aspoň reakční kanály měly na co reagovat. Já na to nereagoval, teď jakože, ale až na jeho vyjádření, ale já na to nereagoval. No, co na to říkali rodiče, no tak já jsem se bavil s rodičima, no a samozřejmě jsem blbej prostě, jako co na to měli říct, jsem prostě blbej, že prostě, kdyby se to stalo aspoň mimo kameru, viď. No to hlavně, a ono se dostalo mimo kameru, ale ty jsi na tu kameru pak došel. Jak moc musíš být opilý, abys došel na kameru, neviděl, že je zaplá a tohle se ti stalo, no já nevím kam. A víš, co je nejhorší, on dostal ban na 7 dní za tohle, já to nechápu. Twitch a jejich bany jsou tak nesmyslné. Máš tady člověka, co dostane permaban, ale on měl i bany předtím, za takhle malou ikonku ve hře na 2 sekundy. Pak tu máš člověka, který dojde celý ve Vejkalech, běží mu tam Frantík i ty vole s 2 kamarádama kulatýma a dostane 7 dní. Pak byla jedna borka na Twitchi, která se nechala nakládat. On, nějaký typek, jí nakládal ze zadu na Twitch streamu a dostala 1 týden. Ale řekneš tady jedno slovo a máš permu. Chápeš to? Ten Twitch je úplně na hlavu. Říkám, já se nedivím, pokud třeba do roku, do dvou budu streamovat na YouTube. Absolutně bych se tomu nedivil. Protože to, co mě tady jediné, co drží, tak komunita. Protože na YouTube, v moment, co jdu na YouTube, tak tam budou extrémně děcka. A do toho se mi nechce. Ale jsou tam lepší procenta, podmínky, visibilita tam není zas tak dobrá, no, to je jedině. Někdo mi psal, že se to tak hrotí, že normálně se taky podělá na internetu, abych to nebyl sám. Ti, že se nic hrozně nestalo, ono se jakoby reálně nic jako hrozně nestalo, ale... Tohleto je těch 7 fází smutku, ne, nebo něco? Teď je ta denial fáze, že prostě nestalo se, nic se nestalo, kámo. A sice jsem byl úplně celý pokálený, jakože vypadl mi Frantíček s 2 kuličkama, ale nic se nestalo, kámo, v podstatě jako nikomu se nic nestalo, jsme zdraví. Chápeš, to je těžký denial tohle. Ale ono se to stalo na kameře, chápeš? To je ten největší kámen úrazu, chápeš? To stalo na kameře prostě. Na kameře a na internetu, no právě no, to je to nejhorší, víš? No já jsem nevěděl, že je zapnutý stream. Já jsem si myslel, že to je vypnutý, hlavně já jsem vůbec to nevnímal, jako víš co? Já nechci prostě mít přezdívku posera a... To budeš mít. A nutelák. Nutelák, no. Že no, jestli má udělat merči na tady to, říkám, že neblázni. Jakože bylo by dobrý tohle vytěžit z toho, ale... No to by byla jediná pozitivní věc, co by z toho vzešla. A ještě to, že teď tam má 900 lidí, no. Ty dokupy všichni řešili, že máš problém s alkoholem. No a Grelus neřekl, že mám problém s alkoholem. On řekl, že alkoholika vidí jako nikoho jiného, takže... Jako on, hele, úplně zbytečné volně někoho nálepkovat, jestli to je alkáč nebo není. Jednoduše, u něho alkohol je problém. Mně je jedno, jestli vole, řeknete, ale definice alkoholika je, že něco, mně to je jedno, kamo, typek očividně prostě pije do takové míry, že se nedokáže ovládat, konec, nebo doslova nedokáže ovládat sám sebe a svoje svěrače. Takže mně je úplně jedno, vole, jako máte definici čehokoliv, prostě no, by neměl tak moc chlastat, chápu, že na to má založený content, chápu, že ti lidi u něho to reálně vyžadou a pokud to nedělá, tak tam prostě nechcou, nebo nejsou, protože tam nejsou ty hroty, brikule, že jo, ale já jsem to viděl sem na sobě a když jsem na začátku minulého roku dělal drunk streamy a udělal jsem třeba 2 za měsíc, tak mě lidi zase tlačili, ať udělám další. Dostal jsem se do bodu, kdy jsem dělal drunk stream, 1 měsíc jsem dělal každý pátek drunk stream, vole. A ti lidi furt chtěli, pak by chtěli i v průběhu týdne. Protože když chlastáš, tak děláš hroty. Tvoří se klipy, je sranda, ano, ale nesmíš se nechat natlačit ty vole do kouta těma divákama, furt musíš pochopit, že ano, zpětná vazba je důležitá, ale furt ty si ten creator, ty to vytváříš, vole, a nesmíš divákama se takhle zahnat, že musíš dělat tohle. Protože pak se skvíš a stane si něco takého. Říkali na hotelu, no přišlo e-mail, že mám uhradit částku za mycí prostředky. Já si nedokážu představit, jak to vypadalo tam. Nedokážu. Jakože tam byla zesrána postel, podlaha, všechno. No to, kámo, abych chtěl vidět fotky. Já jsem to psal na Instagram. Normálně mi praskla cévka foku, kde jsem dostal amok. Normálně.
nešahl si tam rukou. Je, na tady to oko, když zavřu tady to, tak mám moje rozmazaný obraz, ty vole. Já samozřejmě, když jsem teda na Instagram, tak tam bylo, většina zpráv byla, že to je, že tam mám hovna na hnědý zákal, vole. Když tam mám prostě hovno foku, chápeš? Klasicky. Hnědý zákal. No. No. Ano. A taky plno lidí mě prý pomalovalo ze ty i u jiných streamerů. No a jednu stranu, co, skrz to, co se stalo, se ani nedivím. V tom no, to si skočil na Twitchi neuvěřitelný hejt, ani není čemu se divit. Na Twitchi možná jo, ale na Instagram zprávy fakt. No dobré, mě už tohle to nezajímá. Jednoduše, je v hrozném denialu, kámo, to jde vidět. Ono se zase nic takového nestalo, však hlavně, že jsme zdraví, nic se nestalo vlastně. Chápeš, on kámo hrozně tyhle se snaží si sám sobě namluvit, že to je v pohodě, co se stalo. Jednoduše, Novby by měl začít směrovat svůj content mimo alkohol, protože tohle tomu opravdu neprospívá a nedělá mu to očividně dobře. Jako představ si pít ty vole několikrát týdně v takovéhle míře a nic jiného do toho nedělat, chápeš? Jasně, teď vole někdo napíše, to je slabko, já tohle dělám, jsem na vysoké chlast, tam každý den a nikdy se mi se kdy stalo. Tak vy, ale jako asi vidíme, jaké to má na něm důsledky, takže nechápu, proč je tak skromný, ve dnech si přizná, že posunul content na nový level. Ten posunul ty vole i posrávání se na nový level, ty vole. Jako mně se stalo, když mi bylo třeba 6, že jsem se posral, kámo. A to bylo jen taky to čvachnutí. Boris to měl na zádech. To už je nový level výtrysku. Vem si, víte, jak funguje tlak v trubkách, vole, že jo? Vem si, jaký musel mít tlak v trubkách, že mu to dostřiklo až na záda. Normálně to kape dolů, kámo. Ten musel mít tak skupený tlak, ty vole, že to šlo nahoru. Hovby, takzvaně.